člověk, jeden z nás, se budí večer a neráno. Nacista byl depresivní, teď už nejsme neomylní. Je doba, kdy si mohl klidu hrát. Je to dávno, dávno, co se neví sám. Jak se k lásce nikdo nepřizná. Že je málo, málo věcí k rozdání. Nás má stojem, že se mají jen ti vybraní. Ten se stydí, ten zas kouká, jako by mu někdo ukradl sen. Brzo zjistí, že není jistý, zdali zvládne tolik neozměn. Svíceně se osvětlení, romantiky dnes už vůbec není. Tak mnoho, jako doba, kdy jsem miloval. Je to dávno, dávno, co se neví sám. Jak se k lásce nikdo nepřizná. Že je málo, málo věcí k rozdání. Nás má stojem, že se mají jen ti vybraní. Otvírá! Je to dávno, dávno, co se nevyzná. Jak se k lásce nikdo nepřizná. Že je málo, málo věcí k rozdání. Nás má stojem, že se mají jen ti vybraní. Dneska je v inboxu Miro Šmajda, teď jste viděli další jeho píseň, kterou zaspíval na Otvíráku, kde jsme se byli právě podívat. Miro, tím pádem můžu rovnou navázat, jak to, že ještě nemáš klip žádnej hotový. Pretože teraz točíme album a klip sa bude robiť teraz v srpnu. Hneď ako skončíme vlastne tú hlavnú fázu, tak sa vrhneme na klip, na druhý single a pravděpodobně aj na ten první. Hele, a takže to bude úplně první klip, který budeš točit? Úplně. Jo? Jo. A takže to bude teoreticky poprvé, co budeš zpívat na playback, jakože v rámci toho klipu? Když to budete točit? Nebo v rámci klipu ano, ale... Když se točí klipy, tak tam se zpívá na playback. Nie. Pustí muziku. Počkaj. No, opravdu. To by som asi ani nešel do muziky, keby som toto vedel. To jsi mi zničila úplně všetky Ideály. Ideály. Tak co, budeš zpívat poprvé takhle na playback, nebo už to máš za sebou? Mám to za sebou. Jo, už jsi zpíval na playback. Dobře. A keď to nemám moc rád, ale... A těšíš se na ten klip, jakože... A budeš tam hrát i něco, nebo to zatím nemáš rozmyšlený? Asi jo. Nemyslím jako hrát, ale hrát, jakože třeba herec. Jo. Jo? Já si celkom aj stívam být hercom jedného dňa. Jo, myslíš si, že to půjde, jo? Jako přijde to někdy, že budeš herec? Nevím, či dostanem nějakou takovou příležitost, ale bavilo by ma to strašně. A tak ty jsi docela komediant, jako aspoň podle tvých vystoupení, tak si myslím, že by to šlo. Mě to baví, no. Akýkoliv žánr. A co na to říká tvoje kapela? To je nová kapela nebo už starší kapela? Je to úplně zbrusunová kapela. My jsme sa... Vlastne celý príbeh nejako siaha tak, že už počas Superstar som začal s gitaristom Mirkom Bytomským spolupracovať a potom počas nahrávania v Dubline som spoznal bubeníka Jara Žiga a basgitaristu Toma Belicu, ktorý je maďarského pôvodu, takže v Dubline sme sa nejako tak zomkli a potom sa k nám pridal ďalší solový gitarista Roman Birkuš a takto sa vyformovala táto mladá zostava. Všetci majú okolo 25 rokov, takže proč se jmenujete Rosemate?
No prečo nie? No jasně, a tak samozřejmě chápeme. Takže děkujeme za odpověď. Pojďme si říct, co nás čeká za chvilku. Uvidíte jednak to, jak dopadne dnešní soutěž, podíváme se na vaše otázky, máme pro vás informace o festivalu Mighty Sounds a taky reportáž z Mystic Skate Cupu. Nikam nechoďte. V inboxu na očku je ještě pořád Miroš Majda. Právě teď vyhodnotíme dnešní soutěž, takže někdo z vás se dozví, že půjde na večeři s Miroš Majdou. Jsi nervózní z toho? Strašne. Tak schválně si podle jména třeba... Ja som totiž veľmi hladný. Tak to jsem zatím ještě nepostřehla, papírky tady všechny zůstaly, ještě ani jeden nesnět. Případně, tak jestli tě můžu poprosit, zalov tam, v tom našem kbelíčku a vylosuj tam jeden papírek, který se ti líbí, aspoň na pohmat. Jenom řekneme taky správnou odpověď. Prosím vás, bratrancem přes koleno Mira Šmajdy není ani Marek Hamšík, dokonce ani Pelé, ale je to Pavel Nedvěd, pokud jste to nevěděli. A správnou odpověď napsala Tereza Tobiášová. Ne, dělám si srandu. Je to Barbora Rousová. Báro, gratulujeme. Právě teď si vyhrála večeři s Mirem Šmajdou, takže půjdeš někam na večeři, bude to strašně hezký a my vás přitom i natočíme. Takže si myslím, že vy ostatní budete brečet při velmi dojemném a krásném povídání o tom, jak vypadá večeře s Miroš Majdou a tak dál. Keď tam budete s kamerou všetci, tak... Ne, tak my přijdeme jenom na chviličku. No, keď tam budete s kamerou, natočíme. tak tým pádem tam budú všetci. Jo, takhle to myslíš. A já myslím, že tam jako nebudete mít žádný soukromí, když tam budeme. Jsem chtěla oponovat. Takže je tady asi 10 000 různých takových sloganů a výkřiků na Facebooku, kde je napsáno Miro slíkat, slíkni se, Mirko vyzleč sa a tak dále. Takže ne, máme tady zimu. Máme tu zimu. Dobře, takže dneska ne, aspoň jste se mohli uspokojit tím záznamem, co jste viděli. Alebo do pol. Jenom takhle. Tak můžeš. Připravme se. Takto. Jsou svaly, co? Bábovky tam prostě, neuvěřitelný. Tak Miro, chtěla bych se zeptat, co si myslíš o faninkách, které všude potkáváš. Vadí ti to někdy? Díky za odpověď Kateřina Marie Káčerková. Nie. Myslím, že to nevadí ani mne, ani nikomu z kapely. práve, že sme veľmi radi. Dobře. Vždy to padne dobre, keď stretneš nejaké zlaté baby a môže si pokecať a podobne, takže nás to teší. Komu by se to nelíbilo? Jo. Miro, chtěla bych se zeptat, jak to jde při nahrávání alba? Ide to veľmi dobre, pretože v podstate za pár dní sme zmakli dosť veľa roboty. Sú nahraté nástroje, v podstate všetky základy. Ja už som začal nahrávať spevy a... Už to máte jako strašně seriózní, že jo, to berete seriózně? No, Žádná sranda přitom ako není. kedy? Nie, vôbec. Jako do Vôbec. fabriky. My sa vôbec Píchačky nebavíme. ven. Vôbec sa nesmejeme, sme celý deň len smutní a otrávení, že to musíme robiť. Tak, no. Dobře. Dobře, tak podíváme se ještě na jeden dotaz, který bychom měli zvládnout. Tereska Sedláková. Ahojky, Miro, chtěla bych se zeptat, kdyby ses zamyslel, jakou by ses představoval babu. Wow. Děkuji moc za odpověď. To je ťažké. Keď každá baba má niečo také zaujímavé v sebe, že všade, kde prídem, tak odčarím niečím iným a tak ja by som asi vytvoril zo všetkých dievčat, zo všetkých faniniek jednu. To by bylo podle mě nejlepší a všetci by byli šťastní. Ano, a to jo takhle, jako ze všech těch není žádná ideální. Všechny protože dohromady. určitě každá je něčím svojským zaujímavá. To se nedá povedať. Ahojky, chtěla bych se zeptat, co by si dělal, kdyby si nepostoupil v Superstar a vypadl z castingu rovnou. Nechal bys zpívání a nebo... Hodil by som si sľučku. Je to dobře, tak to zkusím jinde. Hodil by si co? Cože jsi říkal? Slučku. To je jako mašle. Mašlo. Výborně, tak aspoň jsme Asi to něčím to, no. zakončili. Mašle je dost jasný konec. Báro, ty se můžeš těšit na další povídání. Ale nie, no. Asi by som ďalej študoval a robil by som muziku. Byl by tak, ako som architekt. ju robil, no. Bol by som architekt možno, ale skúšal by som to. Určite by som to stále skúšal s Dobrá. kapelou. Hele, můžu ještě nakonec poprosit, jestli by si nám řekl své webové stránky, kde máme Ano. informace o koncertech, případně i o vydání nové desky. Jo, takže keď si naťukáte www.mirosmajda.sk, sú tam základné informácie o tom, že stránka sa momentálne robí a bude dokončená v priebehu Dobře. července. A ještě prosím tě, když tak spoustu dotazů přišlo na mobilní číslo tvého telefonu. Takže 00421 90
A zvyšok povím v nejbližším točení Inboxu. Já jsem chtěla říct, že nám vypadl zvuk teďko akorát, že nějak to začalo šumět, ale dobře. Takže na večeři. Pára se to dozví na večeři. Miro, děkuji, že jsi přišel. Je to úplně všechno? Měj se moc hezky. A Tiež sa majte pekne. on nechce odejít. Je to my- tak dobré, My ešte se si budeme těšit. pokecajme o My se niečo. budeme těšit v září, že nám představíš ten klip Určite, v septembri. teším sa tiež. Díky, tak se měj hezky zatím. Ahoj. Papa, Ahoj. čauky. No a pro vás budeme mít hned za chviličku povídání o festivalu Mighty Sounds, takže s námi zůstaňte, nikam nechoďte.